šestý, tak to není tak špatný. Tak slyšeli jsme, že Jarda Pešel měl 5 defektů a že Venda Kopáček měl 10 defektů. Tak vidím, že i na zadním okně se jim sluníčko usmívá, tak Vendo Barbucho, jste v cíli, letos to nevyšlo na to vítězství jako loni. Loni jste měli štěstí, letos si na vás jedna trošku smůla, tak se to zase za rok třeba otočí. Václav Kopáček, Barbara Redlová. Na 42 startovní číslo, Vendo Barbucho 997 GT3.